Hezký den, přátelé. Vítám vás opět u sledování literárního koutku. Na úvod dnešního dílu jsem si připravil báseň složenou předevčírem v lesích u Benátek nad Jizerou, kterou jsem pojmenoval Vetřelec. Sojko svým křikem nad zarostlou pěšinou dáváš všemu živému na vědomí. Pozor, Vetřelec! Přicházím v míru. Nejsem nic než tulák, který si za pochodu skládá verše o lesním tichu. Nikomu neublížím. Ani trávě, jež mě šimrá po nohou. Ani cvrčkům, co mě provázejí. Ani dubům podél cesty. Leda se oženu dlaní po dotěrném komárovi. Leda nechtě šlápnu na šišku, ale nic víc. Vy všichni jste tu doma, stromy a trávy, kapradiny, mechy, cvrčci a brouci, zpěvní ptáci, stromoví duchové, lesní víly. Já jsem jen návštěvník, věčný za každou chvíli strávenou ve vaší říši. Teď zanechám slov a s pohledem na krásu divokého kvítí už se stiším. Jako druhou jsem si připravil báseň Červencová neděle. Na poli požních zůstalo drobné kvítí a mezi domy nedělní ticho. Do něhož zazní pouze zvon z kostelní věže. Ptáčků zpívá málo, cvrčky v trávě slyšíš víc než lidské hlasy zpovzdálí. Bělá se krouží nad bodláčím, objímá tě vánek a chvíli se nestaráš, co se asi stane. Pak procházíš kolem prvních lidí. Většinu zdravíš beze slov, širokým úsměvem. Slyšíš hlásky dětí a pokřikování hráčů kopané na hřišti pod lesem. Okrajem města pouze procházíš. Kdo jsi? Jen mlčenlivý pocestný. No. A rozloučil bych se s vámi básní, kterou jsem složil předloni v anglickém parku pod Benáteckým zámkem a kterou jsem pojmenoval Stínohra. Když malé dívenky odešly s mámou svojí
a opuštěné houpačky jen na prázdno se lehce pohupují. Zbyl jsem jen já pod zalesněným svahem. Bělostný motýlek se zatřepetá za mým ramenem a sluneční paprsky zas rozehrají záživě temnou stínohru, z níž přechází zrak. Ruch města je daleko, na blízku jediný pták a sotva slyšitelný šepot vánku, který chladí, konejší a hladí. Tu chvíli vychutnávám sám, v temně záživé stínohře každý lístek svítí jak zelený drahokam. To je z dnešního vydání literárního koutku všechno. Já vám mnohokrát děkuji za vaši pozornost a moc se s vámi těším zase někdy příště. Na viděnou.